Umělá inteligence je už nyní běžně všude kolem nás. V průběhu roku jsem vyzkoušel stovky různých nástrojů a tohle je 15 z těch nejlepších, které denně používám a jsou skutečně užitečné. Většina lidí se pravděpodobně seznámí s AI na základě nějakého vygenerovaného textu nebo fotky. První část videa chci proto věnovat vizuálním efektům, protože tam je posud za poslední rok asi nejvíce viditelný. Pryč jsou ty doby, kdy generátory vyplivly nesmyslné výplody choré fantazie. Teď už je všechno jinak. Prvním skvělým nástrojem je Lexica Art. Hned na úvodní straně si můžeš prohlédnout nespočet zajímavých výtvorů, no a pokud hledáš něco konkrétního, tak lze použít vyhledávač. Jednoduše napiš svou představu a Lexica prohledá dosavadní artworky. Pokud nebudeš spokojen, přihlas se třeba pomocí Google účtu a vygeneruj si vlastní. A jeden tip navíc, tady si můžeš dokonce nahrát vlastní fotku, podle které se má AI řídit a lze i nastavit, do jaké míry se má vymýšlet cokoliv navíc. Další na řadě je Kaber. Tohle je stránka, na které můžeš proměnit své video na hotový hollywoodský trhák. Stačí nahrát fotku nebo video, popsat svou představu nebo vybrat z doporučených témat a nechat umělou inteligenci makat za tebe. Za pár minut dostaneš na stříbrném podnose snímek, za který se fakt nemusíš stydět. Jedinou nevýhodou je, že aby sis do rozhraní vůbec dostal, musíš souhlasit se 7denní zkušební dobou a zadat kreditní kartu. Pokud do 7denní předplatné zrušíš, nic samozřejmě neplatíš. Kaber je přesně ten typ nástroje, který je vysoce návykový a dají se v něm dělat neuvěřitelné kousky. Třetí nesmírně užitečnou stránkou je Replicate. V záložce Explore máš na výběr velké množství funkcí, nicméně já ze všeho nejčastěji používám tyto tři. Oživení starých fotografií, přidání barvy k černobílým snímkům a zvýšení rozlišení. Přesně u takových nástrojů si člověk uvědomí, jak nesmírně užitečná AI dokáže být, pokud k ní zvolíš ten správný postoj. Pamatuju si, jak jsem tyto úkony musel čas od času pracně dělat v drahých fotoeditorech a stejně nedosáhl na takovou kvalitu, kterou mi AI vyplivne v průběhu několika málo vteřin. Jen teda je potřeba dodat, že někdy se výsledek nepovede, to ale vždy záleží na vstupní fotce. Tak či onak, je to zdarma, tak určitě vyzkoušej. Než se posunu dál, rád bych zmínil sponzora dnešního videa, sebe. I tento obsah vznikl bez jakékoliv partnerské spolupráce a je za ním opravdu hromada práce. Pokud mě chceš podpořit, budu rád za odběr a zvoneček. A pokud už odebíráš, moc díky a těším se na komentář. Teď ti ukážu platformu, která sobě taky skrývá hromadu nástrojů a patří mezi nejpopulárnější v oblasti AI. Jmenuje se Runway a to, co dokáže, prostě hlava nebere. Mezi hlavní taháky patří překlápění textu do videa. Prostě napíšeš, co bys rád natočil a Runway se o všechno postará. To samé můžeš udělat u fotky, ale tím to nekončí. Dále lze vybírat z nástrojů jako vymazání pozadí bez nutnosti green screenu, vymazání předmětů a lidí z fotek nebo odstranění šumu z audiozáznamu. Těch možností je prostě nespočet a určitě doporučuji stránku omrknout. Seznam vizuálních platform by nebyl kompletní bez Midjourney, asi vůbec nejslavnějšího generátoru artworků. Na rozdíl od ostatních projektů se k Midjourney nedostaneš tak snadno, protože funguje primárně na Discordu a web akorát slouží pro lepší orientaci v projektech. Starosti navíc za to ale určitě stojí, protože to, co dokáže tento nástroj vygenerovat, je přímo neuvěřitelný. Jakmile se dostaneš na Discord, začít můžeš v libovolné newbie roomce tím, že napíšeš do chatu lomeno imagine. Anglicky napíšeš, co chceš. Třeba realistic render of Apple iPhone 15 Pro. A tak to může vypadat výsledek. A teď dvě až překvapivě dobré aplikace od Nvidia. Obě jsou volně ke stažení na oficiálních stránkách a zatím fungují pouze na Windows. Tou první je Nvidia Canvas. De facto se jedná o takové malování, ale za pomoci umělé inteligence. Jednoduše v levé části programu načmáráš svou představu a program v reálném čase na základě zvoleného stylu kresbu překopíruje do kvalitnější a daleko, daleko detailnější podoby. No a pak je tady Nvidia Broadcast. Tento programek po nedávné aktualizaci získal možnost trackování očí a tak během prezentace nemusíš koukat přímo do kamery a stále budeš udržovat oční kontakt. To se hodí třeba ve chvíli, kdy potřebuješ říct něco konkrétního, ale nechceš si pamatovat text. Prostě zapneš broadcast a máš vystaráno. Je to fajn záležitost i pro streamery.
první části jsem se hodně zaměřil na vizuální efekty, nicméně umělá inteligence zvládá daleko více. Proto teď udělám průřez tím nejzajímavějším z vícero kategorií, a to od primitivnějších nástrojů až po sofistikované pomocníky. Osmým nástrojem, který určitě musíš vyzkoušet, je Mubert, nebo Mubert. Jde o neplacenou variantu slavnějšího Soundrel, ale na hraní bohatě stačí. Na této stránce si můžeš v průběhu několika málo okamžiků vytvořit vlastní muziku, inspirovanou skutečnými umělci. Do promptu stačí anglicky napsat konkrétní požadavek, třeba Electronic Music with Eminem Beat. Vybrat délku a nechat vygenerovat. Pak už jen stačí nechat složit ChatGPT pár slok slovy skutečného Eminema a o hit je postaráno. A když už jsem u toho ChatGPT, další zajímavou vychytávkou je DID. Pokud chceš posunout konverzaci s asistentem na novou úroveň, běž na stránku ChatDID a sleduj. V tu chvíli obdržíš svého vlastního asistenta, který si s tebou nebude psát, ale rovnou povídat. Upřímně řečeno, je to trochu děsivý, ale ve stejnou chvíli i nesmírně fascinující. Dokonce si můžeš vybrat i z několika avatarů. V pořadí 10. tip využijí všichni, kdo plánují rozjíždět nějaký biznis a nechce hned najímat profesionálního fotografa nebo grafika. Stránka Luka tě za pomocí AI vygeneruje na základě menšího průzkumu nespočet log, ze kterých si určitě něco vybereš. Jednoduše napiš jméno společnosti nebo značky, vyber kategorii, styl, barvy a během pár sekund je hotovo. Tip číslo 11 je moje srdcovka, kterou používám každý den už několik měsíců. Častokrát mi Google překladač z mnoha důvodů nevyhovoval, a tak jsem pátral po vhodné alternativě. Tu jsem našel v podobě překladače DeepL. Používá totiž neuronové sítě, které jsou schopny zachytit i ty nejmenší nuance v textu a tím zvolit nejpřesnější vyznění. Asi nebude náhoda, že DeepL je pravidelným vítězem slepých testů. Určitě doporučuji vyzkoušet a skoro bych se až zaručil, že nebudeš litovat. Poslední tip předtím, než se vrhnu na rozšíření do prohlížečů, je Autodraw, který spadá přímo pod Google. V tomto programku stačí velmi amatérsky namalovat jakýkoliv obrazec a umělá inteligence pozná, co máš na mysli. Následně ti vyplivne několik možných variant a obrázek si lze samozřejmě stáhnout celá zdarma. Stránku primárně používám pro zábavu, ale už jsem ji párkrát využil ve chvíli, kdy jsem na internetu nenašel tu správnou grafiku. Možná jsi všiml, že jsem v seznamu neuvedl nejslavnější nástroj, a sice ChatGPT. Je to zcela záměrně, protože k nástroji jako takovému se už vyjádřili snad úplně všichni a není co dalšího vymýšlet. Místo toho se chci s tebou podělit o pár rozšíření, které už zase tolik lidí nezná, a to mi připadá jako obrovská škoda. Protože ChatGPT není jenom o jednoduchých příkazech v chatu, to fakt ne. První rozšíření je taky mé nejoblíbenější, a sice ChatGPT for Everyone. Po instalaci do libovolného prohlížeče se objeví extra okno navíc ve vyhledávání, uvedu příklad. Na Google zadám otázku, jak dlouho se vaří brambory, a dostanu klasický vrchní snippet plus tuny odkazů dole. Kdyby mi odpověď nestačila, stačí kliknout v pravé straně na ChatGPT a osobní asistent v mžiku napíše svou verzi příběhu. Dalším úžasným nástrojem je YouTube Summary with ChatGPT. Tohle rozšíření je skvělé pro shrnutí videa. Místo toho, aby koukal dejme tomu na 20-minutové video, dostaneš v průběhu několika málo sekund přepsanou verzi do hlavních bodů. Ušetříš tak čas a já funkci využívám hlavně u tvůrců, které neznám a potřebuji jen v rychlosti načerpat pár informací. Bohužel, pokud je video v češtině, tak funkce nefunguje. Tvůrce musí mluvit anglicky. Posledním rozšířením je ChatGPT s přístupem na web. Jak asi víš, současná bezplatná varianta nemá k dispozici aktuální data, nicméně s tímto addonem je vše jinak. Zhruba před týdnem Škodovka vydala novou variantu elektrického Eniaku ve výbavě Laurina Clement a běžné ChatGPT může jenom odhadovat a není konkrétní. Jakmile si ale zapnu addon a položím otázku znovu, voilà, ChatGPT mi na otázku bezchybně odpoví a k tomu všemu odkáže na relevantní zdroje. Tak tohle bylo celkem 15 nejlepších nástrojů s umělou inteligencí, které dnes a denně používám. Vtipné na AI je, že každý den přibývá podobných nástrojů neuvěřitelně velké množství a nikdo neví, co bude za týden, natož za rok. Pokud bude mít video úspěch, určitě bych rád za pár měsíců udělal menší follow-up a podíval se na to, kam se nástroje za tu dobu posunuly a ideálně vybral i nějaké novinky. Určitě mi dej do komentářů vědět, co si ty o umělé inteligenci myslíš a jestli nějaký ze zmíněných nástrojů použiješ.
Nebo ještě lépe, pokud se v problematice orientuješ, hoď mi tip na tvou oblíbenou aplikaci. To už bude ale pro tento týden úplně vše. Moc děkuji za zhlédnutí videa a pokud se ti můj obsah líbí, zvaž odběr kanálu a klikni na zvoneček. Zároveň působím na více platformách, no a tady na obrazovce právě vidíš, kde všude mě najdeš. Tak příště.